Američtí prezidenti, část 24. V povídání o amerických prezidentech jsem dospěl pomalu k závěru. Dostal jsem se k předposlednímu 45. prezidentu Spojených států, Donaldu Trumpovi. Tento prezident se vymyká ostatním prezidentům tím, že se nenechá naplno ovládat těmi, co ostatní prezidenty naprosto ovládali jak si se jim nepovedl. Je naprosto zřejmé, že se na kandidaturu prezidenta Spojených států nemůže dostat vůbec nikdo, koho by Deep State nevybral. Bylo tomu tak i u tohoto republikána. Byl zde však jeden rozdíl od všech předešlých. Všichni dosavadní prezidenti Spojených států, a to počínaje hned tím prvním, George Washingtonem, Pocházeli vždycky z těch nejvyšších vrstev americké společnosti, to je naprosto zřejmé. Mnozí z nich, zvláště v posledních staletích, mám teď na mysli to 20. a 21. století, byli na svůj úřad dlouhodobě a v mnohých případech od mládí připravování. Jistě byli i takoví, kteří se nad vládě těch sil v pozadí, o to však mocnějších, vzepřeli, a chtěli dělat politiku jinak, než jim měli předepsáno. Například John Fitzgerald Kennedy a nebo Richard Nixon. A oba dopadli bledě. Kennedy ho zavraždili, na Nixona nastražili past, do které spadl a byl odstraněn, respektive byl by odstraněn impeachmentem, pokud by neodstoupil sám, což se v Nixonově případě stalo. Trump byl z jiné sorty. Na rozdíl od všech předešlých byl velmi, ale opravdu velmi bohatý, takže jeho kandidatura nepodléhala naprosté závislosti na penězích o něch mužů v pozadí, ale z větší části si kampaň platil sám. Vždyť kdo u předešlých prezidentů měl podobné soukromé letadlo přesně ve stylu legendárního prezidentského triskáře triskáče Number one? Ani jediný až na Trumpa který podobně vybavené letadlo měl ještě předtím, nežli se rozhodl stoupit do politiky. A v prezidentském úřadě se choval podobně. A tak se na tohoto prezidenta podíváme podrobněji. Donald John Trump, jak se jmenuje celým jménem, se narodil 14. června 1946 v New Yorku jako čtvrté z pěti dětí bohatého stavebního podnikatele. Prarodiče Trumpa pocházeli z Německa, byli tudíž emigranti. Pradědeček, původním jménem Friedrich Trump, přišel do Spojených států v roce 1885. Mladý Donald Trump studoval nejprve na Q. Fiorist School ve Forest Hills, to je v New Yorkské části Queens, ale kvůli problémům ve škole jej rodiče ve 13 letech <coughs> poslali na vojenskou akademii v New Yorku, aby se naučil sebekázni. Tam také získal akademické vzdělání, ale spíše se věnoval sportu. Hrál v týmech nejen amerického fotbalu, ale i basketbalu. Přitom vystudoval obchodní akademii, aby se naučil podnikání a získal tam bakalářský titul. No a potom nastoupil do otcovy firmy. V roce 1977 se Donald Trump oženil s krásnou českou, nejprve lyžařkou, a poté modelkou Ivanou Zelničkovou, se kterou měl tři děti: Donalda Juniora, Ivanku a Erika. Je zajímavostí, že Donald Trump hovoří plně česky, což ho naučila jeho žena, a také proto, že měl velice kladný vztah k rodině své tehdejší ženy a od roku 1980 často jezdil do Československa, kde trávil ve Zlíně část letních prázdnin. Další zajímavostí bylo, že tyto návštěvy republiky nezůstaly utajeny STB, která od roku 1978 vedla svazek na Trumpovu manželku Ivanu. A právě jejímu sledování měla informace o tom, že se Donald Trump začal zabývat politikou, a především o jeho zájmu ucházet se o prezidenta USA již od roku 1988 a později i v roce 1996. V roce 1990 se Donald Trump v Československu zúčastnil pohřbu svého tchána Miloše Zelníčka. Samozřejmě za velké pozornosti tehdy nové STB. No, ona se vlastně jmenovala BIS. V roce 1992 se manželé Trumpovi rozvedli. Hned o rok později se Trump oženil s herečkou Marlou Maplisovou, z níž má dceru Tiffany. Ovšem v roce 1999 se i s ní Trump také rozvedl. A v roce 2005 se opět oženil a tentokrát si vzal krásnou a o mnoho let mladší slovinskou modelku Melanie Knafsovou, se kterou má syna barona Williama Trumpa. Nebo Trumpa je dosud. I když se často hovoří o tom, že i v tomto věkově nerovném manželství jsou problémy. Tak uvidíme. Donald Trump se chtěl osamostatnit. A otec mu proto do začátku poskytl půjčku jednoho milionu dolarů. A Donaldu se dařilo. Jen pro zajímavost, jeho prvním projektem byla revitalizace bytového komplexu Swifton Village v Cincinnati, ve státě Ohio. Když předal Swifton Village do zprávy o firmě svého otce, dosáhl zisku 6 milionů dolarů. A začal podnikat ve velké. Dosáhl ohromných úspěchů. Nesmírně zbohatl. Ale jako každý podnikatel se nevyhnul ani Trump podnikatelským neúspěchům a prodělkům ovšem úspěchy a opravdu veliké naprosto převažovaly. Byl to typický extrovert, rád se předváděl, proto velmi rád a velmi často vystupoval v různých televizních pořadech a debatách, takže byl celkem dvakrát nominován na cenu Emmy, což je každoročně udělované televizní ocenění nejvýraznější televizní osobnosti, tedy obdoba film, televizní obdoba filmového Oscara. Trump dokonce účinkoval v několika filmech, i když tam měl jenom štěky. Za to byl oblíbeným účastníkem televizních zábavných představení. V roce 2003 se stal výkonným producentem a moderátorem soutěžní reality show na televizním kanále NBC a pořád si získal takovou popularitu, že nakonec Trump dostával za jednu epizodu 3 miliony dolarů. V roce 2007 obdržel hvězdu na hollywoodském chodníku slávy. Pravdou všem je, že po vstupu do politiky a především do Bílého domu byla jeho hvězda Vandaly několikrát poškozena. Jako vlivný a známý podnikatel se záhy začal montovat i do politiky. Nechával se často v televizi slyšet, že požaduje snižování daní firmám. Zjednodušení daňového systému vadil mu i obrovský federální dluh a požadovali ho snižování, ale také se tvrdě stavil proti ilegálnímu přistěhovalectví, tedy nelegální imigrace. V zahraniční politice prosazoval názor, že by se USA neměly montovat do vnitřních záležitostí cizích států a hlavně byl tvrdě proti jakékoliv válce s účastí USA ve světě. Ke konci prvního funkčního období prezidenta Baracka Obamy se Trump zviditelnil jako sympatizant tzv. Brighters, což byla skupina vlivních lidí, vyžadujících nezvratný důkaz o tom, že se Obama skutečně narodil v USA a je tedy způsobilý být prezidentem Spojených států. V několika televizních vystoupeních Trump veřejně sliboval, že pokud Obama poskytne požadované dokumenty, věnuje on, tedy Trump, 5 milionů dolarů na charitu podle prezidentova uvážení. Obama na tyto výzvy ani jednou nereagoval a požadované dokumenty nepředložil. A Trump si nebral servítky ani k Bushovi mladšímu. Například v roce 2015 Trump Bushe tvrdě kritizoval za invazi do Iráku a také prohlásil, že s ohledem na dění v Líbii, Sýrii a Egyptě je zahraniční politika Baracka Obamy a především Hillary Clintonové v Africe a na Blízkém východě velmi špatná a zapříšiněla smrt stovek tisíc lidí. A navíc Trump Obamu a Clintonovou kritizoval, a to velice tvrdě, za to, že jejich zahraniční politika a neustálé válčení stojí tak neuvěřitelně vysoké sumy, které by mohly být vydány pro mnohem důležitější účely na území Spojených států. Zpočátku Trump docela fandil Merklové, považovali za pravděpodobně největšího současného světového vůdce, ale již o rok později, poz, již o rok později v roce 2015, ji ostře kritizoval za podporu imigrační vlny do Evropy. Trump měl kladný vztah k Izraeli. Ale Čínu dvakrát nemusel. Obával se, a je nutno dodat, že oprávněně, že Čína převezme po USA roli největšího ekonomického giganta na světě. Také tvrdil, že přesouváním výroby kvůli ceně práce do Číny pomáhá Číně v zaměstnanosti a USA škodí tím, že američany připravuje o práci. A také vyhrožoval, že zavede vysoká cela na čínské zboží. Když v roce 2015 ohlásil svou kandidaturu na prezidenta USA, řekl mimo jiné, že jako prezident postaví velkou zeď na hranici s Mexicem, Mexikem a Mexičané, že ji zaplatí. Prezidentské kampaní byl ještě tvrdší, prohlásil a nyní doslova cituji: Když Mexiko k nám posílá své lidi, Neposílá ty nejlepší. Neposílají vás, anebo třeba vás. Posílají lidi, kteří mají spoustu problémů. A tyto problémy přinášejí k nám. Přinášejí drogy, přinášejí kriminalitu. Jsou to násilníci. Ale někteří z nich, předpokládám aspoň, jsou dobří lidé. Již tehdy ale globalisté rozjeli akce na zničení bílé civilizace a stalo se to jakousi normou. A tak televizní stanice NBC Universal krátce po tomto podivu prohlásila, že na základě slov proti migrantům, která jsou neslučitelná s jejími hodnotami respektu a úcty ke všem, ruší všechny Trumpovy pořady na jejich televizi. Trump je žaloval, ale neuspěl. Za to uspěl při vyžadování dodržování federálních zákonů, když oznámil úmysl zastavit veškerou finanční podporu z federálních fondů do měst, takzvaných asilových, která poskytují útočiště ilegálním imigrantům bez dokladů, čímž tato města fakticky porušují federální zákony. Samozřejmě, že to byla města ovládaná demokraty. Tehdejší demokratický starosta New Yorku, Bill de Blasio, se nechal slyšet, že je zcela zřejmé, že rozpad zprávy státu nabral vysoké otáčky. Demokrat to řekl. Velký problém nastal prezidentu USA Donaldu Trumpovi v otázkách přístupu k Ruské federaci. Prohlásil již ve své volební kampani v roce 2016, že by USA měli uznat referendum na Krymu, které se konalo v roce 2014, pokud by to mělo zlepšit vztahy s Ruskem. Sklidil za to obrovskou mediální smršť nenávisti a zloby. A to se Vladimir Putin k volební kampani v USA pozdějšího prezidenta Trumpa vyjadřoval minimálně a velmi zdrženlivě. Za to ruská média psala o názorech Donalda Trumpa velmi pozitivně. A nyní musím dodat něco mimo materiály. Již v době volební kampaně a po zjištěních postojů tehdejšího kandidáta na prezidenta Donalda Trumpa se svobodné rádio, tedy já, vyjadřovalo ve smyslu, že tento kandidát by mohl tehdejší velmi vyostřenou situaci hrozící vypuknutí horké války mezi USA a vazalskými státy NATO s Ruskem alespoň trochu narovnat a přispět k uklidnění situace. Vycházeli jsme tehdy ze slob Trumpa, když prohlásil, že by se Rusko nemělo brát jako nepřítel, ale spíše jako obchodní partner. Navíc Trump ve své volební kampani prohlásil, že odsuzuje americké války v cizích zemích a slíbil voličům, že pokud on se stane prezidentem, že za jeho vlády USA nevyprovokují žádnou další agresivní válku mimo hranice Spojených států. Svůj slib jako jediný prezident od počátku druhé světové války dodržel. A právě to vyvolalo vůči němu zabilnou nenávist Deep State, podporovanou zaplacenými médií. Takže čelil celé své volební období až neskutečným útokům pomluvám a hlavně nenávisti. A tak byl natolik silný, že například v otázce Krymu Trump otočil. A v roce 2017 prohlásil, že považuje Krym za součást Ukrajiny, tedy zcela popřel svá dřívější slova. Také stanovisko vůči válce v Sýrii musel nakonec otočit. Nejdříve řekl: Nemám rád prezidenta Bašára Asada. Ale Asad. Zabíjí bojovníky islámského státu. A Rusko také zabíjí bojovníky islámského státu, a Irán je také zabíjí. To znamená, že v pod podstatě vyjádřil podporu jak Basharu Asádovi, tak Rusku a Iránu. Dále se vyjádřil nelichotivě i o senátoru Johnu McCainovi, který patřil k největším prosazovatelům ozbrojeného útoku na Irán který zastával opačné stanovisko nežli prezident Trump a proto McCain do Trumpa neustále tlačil a nadával mu. Trump tehdy vzpomněl na větnamskou válku a řekl o McCainovi tato slova. Teď prosím zase cituji. Není to hrdina, tedy McCain. OK, je hrdina. Protože byl chycen? Já preferuji ty, kteří nebyli chyceni. Narážel přitom na fakt, že McCain havaroval se svým letounem při náletu na Hanoi při operaci Rolling Thunder, byl chycen větnamskými bojovníky a vězněn pět let, když byla odmítnuta výměna za větnamce zajatého armádou USA. Za svou službu ve Větnamu potom McCain obdržel pět amerických vyznamenání. Je potřeba se zmínit i o volbě Donalda Trumpa prezidentem USA. Všichni, včetně České televize, byli stoprocentně přesvědčeni, že vyhrála demokratka a válečná štváčka Hillary Clintonová, která byla dosazena samozřejmě těmi nejtvrdšími globalisty. Vítězství Trumpa natolik překvapilo, že redaktoři, ale především redaktorky České televizi, televize, již dopředu vyhlásili vítězem voleb právě Clintonovou, a pak po zjištění, že vyhrál Trump, se nedokázali před kamerami ubránit slzám. A to hovoří za všechny další komentáře. Hned po vyhášení výsledků, nebo velmi brzy po něm, přesně 14. listopadu 2016, měl Donald Trump první telefonický rozhovor s Vladimírem Putinem, kde si oba politikové navzájem slíbili, že budou konstruktivně spolupracovat. Tehdy spolu hovořili dlouho o celé řadě témat a Trump po tomto rozhovoru prohlásil, že si přeje silné a trvalé dobré vztahy s Ruskem. A to bylo něco, co Deep State nemohl nechat bez odezvy. A hned po inauguraci se rozjela až neuvěřitelná kampaň proti Trumpovi. Ten do funkce prezidenta Spojených států nastoupil 20. ledna 2017 a opustili 20. ledna 2021. A podívejme jsme se ještě na to, jak byl Trump zvolen. Ve volbách 8. listopadu 2016 získal celkem 304 hlasů volitelů proti potřebnému počtu 270 a porazil tak velmi překvapivě proti kandidátku za demokratickou stranu Hillary Clintonovou, která získala hlasy pouze od 227 volitelů. Tehdy to byl pro celý Deep State a jemu podřízených médií došlova šok. A nikdo tomu z těchto kruhů nechtěl věřit. A Trump i hned po inauguraci začal plnit své sliby. Zcela zrušil Obamovu poměrně neúspěšnou zdravotní reformu s nábou jako Obamacare, naopak podpořil v rozpočtu CIA v Langley, Zaražil finanční státní podporu potratům, byla to ona známá novela Mexico City Policy, protože se vycházelo vstříc mexickým ilegálním přistěhovalcům. A to chtěl Trump zarazit. Hned v lednu 2017 zadal příkaz ke stavbě ohromné zdi na hranici s Mexikem, aby zabránil pronikání velikého množství Mexičanů ilegálně do USA. A hned 23. ledna. 2017 tak takzvanou, ale zatím neratifikovanou smlouvu uzavřenou Obamou o transpacifickém partnerství. Byla to vícestaná obchodní dohoda o volném obchodu členských států a stanovení společných norem zasahujícím do mnoha obchodních odvětví. Tehdy se jednalo o smlouvu s Japonskem a dále tam byla Brunei, Malajzie, Vietnam, Singapur, Austrálie, Nový Zéland, Kanada, Mexiko a Chile. Trump již ve volební kampani uváděl, že tuto pro USA nevýhodnou smlouvu zruší. A také ji zrušil. Jako prezident však i on podlehl, podlehl nátlaku Pentagonu. Například v březnu roku 2017 uvedla americká tajná služba, samozřejmě, že je podporovaná Deep State, Informaci o chemickém útoku syrské armády ve válce s Islámským státem. Jako odvetu podepsal Trump rozkaz o vypuštění celkem 59 střel řízeného doletu Tomahawk na syrskou psáno Tomahawk pro česky ne anglickou výslovnosti. Na syrskou leteckou základnu ze které měly být údajně zabíjeny chemickými zbraněmi děti. Byla to nahraná akce tzv. bílých přílep, tedy organizace jakoby pomáhající obětem války z ISIS, ale hlavní její úkol od CIA bylo vytváření a filmování nahraných akcí proti armádě Bašára Asáda, neboť hlavním cílem jak ISIS, ale tak nakonec i CIA a Pentagonu, bylo zničení legitimního prezidenta Sýrie. Tento raketový úklid, útok však sklidil výsměch celého nezávislého světa. Protože se na cíl dostala jen velice malá část vypálených raket, většinu ostatních zničila poměrně zastaralá protiraketová obrana, vyrobená v Rusku S-200. A navíc rakety, které tam pronikly přes tuto obranu, dopadaly na zcela opuštěné, a to již dlouhou dobu, letiště které syrská armáda již vůbec neužívala. A navíc se na světová e, videomédia na YouTube pronikla videonahrávka, jak bílé přilby údajně nahrávali schromažďování mrtvých a přikrytých prostěradly, ale na těch videích bylo vidět, že jsou tam živí lidé, protože jednoho z těch lidí, ono se jich hejbalo víc, ale ten jeden nevydržel, když se mu sedla nějaká vosa na hlavu, tak normálně e, se vstála, vohnal se a zase si lehnul a přikryl si tu hlavu. Takže bylo naprosto jasně vidět, že to je všechno nahrané. E, nahrané tam byly i ty mrtvolky těch dětí, protože byli živí. Donald Trump se stal prezidentem USA v době, kdy probíhala skrytá válka o ovládnutí Evropy. Konec konců ona probíhá do posud. Na jedné straně se o to snažilo a stále úspěšněji snaží Německo podporované Francií, to znamená onen vznik čtvrté německé říše v rámci Evropské unie, a na druhé straně se o zásadní vliv v Evropě snažilo a snaží stále USA. Proto dne 5. července 2017 přiletěl Trump na krátkou návštěvu Polska cestou na zasedání nejdůležitějších zemí světa G20, které se tehdy konalo v Hamburgu. Polsku, přesněji řečeno ve Varšavě, se setkal s představiteli 12 států střední a východní Evropy, které se spojily do americké iniciativy Trojmoří. Jedná se o volné uskupení států na ose Baltické, Jaderské a Černé moře. Již o rok dříve, tedy v roce 2016, Znovu opakuji, projekt Trojmoří vychází ze Spojených států. Tak v roce 2016 se uskutečnilo první zasedání tohoto svazku v Chorvatsku, což znamená, že Trojmoří není z pera Trumpa, ale Obamy. A Trump jej pouze zjedil. Popravdě řečeno, on se ani Trump proti tomuto uskupení nějak nestavil, ba naopak jej podporoval. Protože by se při těsnějším svazku těchto států zaprvé vytvořil sanitární kordon proti Ruské federaci, ale zároveň jakási hráz proti stále agresivnější Evropské unii. V tomto projektu jsou všechny postkomunistické země, včetně České republiky a Slovenska, a jediná země v tomto svatku, svazku, která si neprošla zkušeností se socialismem, je Rakousko. Třetí setkání tohoto svazku proběhlo v roce 2018 v Bukurešti i za účasti ale tehdejšího předsedy Evropské komise, známého to opilce Žána Klóda Junckera, a řekl bych, že to by je dnes již legendární opilec. Je docela zřejmé, že tam byl, stejně jako tehdejší minister zahraničí Německa Heiko Maas proč tam byli. Museli přece vědět, co se na ně jako představitelé Evropské unie chystá a připravuje. Na dalším samitu následující rok byl ve Slovensku vytvořen investiční fond, do kterého země, ty členské země, museli přispívat nemalé částky. S tím ovšem tehdy nesouhlasila Česká republika, Slovensko a Rakousko. Představitelé těchto států až moc dobře věděli, že by to byly vyhozené peníze, protože se fakticky jednalo o ovládání těchto zemí ve svazku Trojmoří kromě Evropské unie, tedy další ovládání, a to další velmocí spojenými státy. V únoru roku 2020 americký minister zahraničí Mike Pompeo oznámil, že USA poskytnou investičnímu fondu Trojmoří miliardu dolarů. Letos, tedy v roce 2021, se summit Trojmoří konal v bulharské Sofii a za nás tam byl minister několika rezortů a vicepremiér Karel Havlíček. Ale ten zcela otočil a deklaroval na tomto summitu, že Česká republika je nyní připravena vstoupit také do investičního fondu Trojmoří a financovat z něj výstavbu důležité struktury. Jaké struktury? Ovšem už nezdělil. Tato zkouška se konala ve dnech 8. a 9. července a příští rok by mělo země Trojmoří přivítat Lotyšsko. Někteří politikové a politologové se nad vznikem Trojmoří zamýšleli. A jak už to bývá zvykem, měli naprosto rozdílné názory. Jeden názor tvrdil, že pokud se v rámci tohoto spolku dostaneme pod nadvládu USA, bude se vliv Evropské unie u nás snižovat, Což byl vlastně účel Američanů. Zároveň by Česká republika měla být ušetřena ohromné invaze migrantů, protože by vysoké dávky, které jim bezprasně EU přišla, snižovaly ekonomiku naší země. Takže by semknutější a pevnější trojmoří mohlo před tímto obrovským nebezpečím naši republiku vlastně chránit. Existuje ovšem i druhá názor. A i on je docela reálný a závažný, jako ten první, jenže v opačném gardu. Tvrdí se, že vznikem Trojmoří, tedy užším spolkem zemí od Baltu přes Jadrna na Černému moři, by se vytvořilo území nikoho, důležité při válečném konfliktu USA a Ruska, kdyby se formovaly vojenské jednotky, takže by se v případné válce s Ruskem bojovalo především na tomto území Trojmoří. Asi nejdůležitějším faktorem, nejdůležitějším faktorem tohoto projektu jsou dva infrastrukturní projekty. Tím prvním, na jejímž financování by se měly podílet všechny členské státy, je takzvaná Via Carpatia. Je to severojižní magistrála silniční, vedoucí z města Klajpéda v Litvě do Soluně v Řecku, a tím druhým projektem je infrastruktura pro skapalněný plyn, tedy plynovody propojující terminály v Polsku a Chorvatsku. Položme si nyní otázku, o jaký skapalněný plyn by se mělo jednat? S největší pravděpodobností o americký břidlicový plyn. Tedy opět by američanům evropské státy zaplatili infrastrukturu, aby USA mohlo bohatnout. A tento projekt Trojmoří podporoval i prezident Trump. A ještě jeden poznatek k tomuto infrastrukturnímu projektu toho plynovodu. Ví se, že Spojené státy nakupují skapelněný plyn od Ruské federace. Přeloží ho do svých rodí, nasadí na to 30 přirážku a pak ho prodávají Evropě jako. Americký břidlicový plyn. A přitom se jedná o o 30 méně drahý ruský plyn, který proudí do Evropy různými plynovody. Pro samotné američany prosadil Trump hned v prosinci roku 2017 rozsáhlé daňové reformy, které především v střední vrstvě pomohly čelit zvyšující se drahotě ve Spojených státech. Jednalo se mimo jiné samozřejmě především o snížení daně z příjmu právnických osob z 35 na 21 To se tedy právnické osoby to jsou firmy. Dále pak se zavedly odpočítatelné položky investičních nákladů, a to se týkalo i domácností. Zároveň by se těmito reformami mělo přilákat více zahraničních investorů. O těchto reformách se ale v kongresu i v senátu USA vedly velice ostré boje. Demokraté v čele s Clintonovou byli ostře proti ním, ale protože měli republikáni převahu, zákony se podařilo nakonec prosadit. Ne, 22. března 2018 však udělal Trump něco, co jeho příznivce naštvalo propustil dosavadního poradce pro bezpečnost tříhvězdičkového generála H.R. R. McMeistra, který byl velice umírněný a rozumný a nahradil jej bývalým velvyslancem USA v OSN Johnem Boltonem, který je známým válečnickým jestřábem, anglicky se to řekne Hawk, a právě on, tedy John Bolton, začal prosazovat tvrdý vztah USA vůči Rusku. Tedy jednal v naprostém rozporu s tím, co zpočátku prosazoval Trump. Tehdy po Boltonově jmenování napsali vlivné noviny The Washington Post, že jeho zmenování může, a nyní cituji, vést k dramatickým změnám v reakci vlády na krize ve světě. A skutečně se postoj prezidenta rapidně změnil, Zejména ve vztahu k Číně a Severní Koreji. V roce 2018 vypukl v okolí Trumpa skandál. V neděli 20. května tohoto roku zveřejnil Trump požadavek, aby se ministerstvo spravedlnosti zabývalo otázkou, zda tajná služba FBI v roce 2016, tedy v době jeho prezidentské kampaně, z politických důvodů, Infiltrovala jeho volební tým. Dnes téhož večera oznámilo Ministerstvo spravedlnosti, že pověřilo svého generálního inspektora, aby toto podezření objasnil. Trump pak zveřejnil na Twitteru, že podezírá vládu Baracka Obamy, že dokonce dosadila špiona do jeho volebního týmu, aby poškodila jeho kandidaturu na prezidenta a podpořila kandidaturu stranické souputnice Obamy Clintonové. A označil tuto akci za největší politický skandál všech dob. Podle sdělení inspektora posleze informovala americká média, že informátorem v Trumpově volebním týmu byl skutečně bývalý agent CIA Stephen Halper. Nicméně bývalý prezident Obama vůbec nebyl vyslechnut, natož pak obviněn, že ho tam poslal. Nic se nestalo ale ani jeho špionovi Halprovi. Vzpomeňte, že za mnohem menší providení musel kdysi prezident Richard Nixon při aféře Watergate raději odstoupit, než aby byl potupně vyhozen z prezidentského úřadu při, při impeachmentu. U Obamy, pravověrného služebníka Deep State, se nestalo vůbec nic. V roce 2018 nový advokát Trumpa byl to bývalý starosta New Yorku Rudy Giuliani, oznámil 20. května, že zvláštní státní zástupce Robert Müller dal najevo svůj úmysl ukončit vyšetřování ruských kontaktů Trumpova týmu do 1. září 2018. O co tehdy šlo? Již přibližně v polovině prezidentské volební kampaně byl Trump obvinován, že byl ve spojení s ruskou stranou, která zapojila do hry o prezidenta množství ruských hekrů, kteří prý nakonec ovlivnili americké volby natolik, že se stal Donald Trump prezidentem. Média, a byla to téměř všechna, pak psala, že nebýt těchto ruských hekrů zcela určitě by ve volbách zvítězila ta pravá osobnost, která byla přeturčena, tedy Hillary Clintonová. Robert Müller po dlouhém vyšetřování nakonec musel konstatovat, že nezjistil žádné stopy nejen po styku Trumpa s ruskou stranou, ale ani žádnou jinou činnost ruských hekrů při volbách. On to vůbec neměl Deep State nenáviděný, Deep Statem nenáviděný prezident Trump jednoduché. Při takzvané katarské krizi kdy v roce 2017 některé země přerušily všechny diplomatické vztahy s Katarem kvůli jeho podpoře Iránu. A tato krize vedla k tomu, že Trump nakonec vypověděl jaderné dohody s Iránem. Tam se jednalo o to, že několik různých vyšetřovacích komisí s americkou účastí prohlíželi jaderná pracoviště v Iránu, především jejich stavbu jaderné elektrárny, mimochodem staví tam Rosatom. Zdali se někde uvnitř nenacházejí centrifugy na obohacování uranu potřebného na tajnou výrobu jaderných bomb. Tehdy komise, a bylo jich několik, museli konstatovat, že se tyto centrifugy, ale ani žádná jiná zařízení potřebná k výrobě atomové bomby na území tohoto státu nenacházejí. To vedlo k tomu, že Barack Obama uzavřel s Iránem dohodu že Irán může za určitých bezpečnostních opatření pokračovat ve výstavbě jaderné elektrárny a nyní, opět po hysterickém pořvávání demik levicových, tedy demokratických, demokratické straně poplatných médií, tuto jadernou dohodu Donald Trump vypověděl. On si z toho Irána ale nic nedělal, protože co je nějakému spojeným státům do toho, že si na svém území a za své peníze Irán staví jadernou elektrárnu. A tak vypověděli sice tu jadernou dohodu, ale Irán v té výstavbě jaderné elektrárny firmou Rosatam i nadále pokračoval. V roce 2019 pak vyvrcholil problém s hranicí s Mexikem. Vlna ilegálních migrantů narostla do takového rozměnu, rozměru, že policie, ale ani domobrana, nestíhala všechny mexické migranty pochytat. Tisíce denně pronikaly na území států a s nimi i veliké množství drog a zbraní, se kterými byly často těmito migranty páchány na místních lidech násilnosti, aby si nakradli prostředky na nákup drog. Již dříve, a už jsem o tom vyprávěl, chtěl zde Trump postavit 6 metrů vysokou a asi 400 kilometrů dlouhou zeď. Ovšem, tehdy mu to kongres, kde již měla většinu demokratická strana a ta byla silně pro proimigrační, nepovolil navýšit rozpočet o 8 miliard dolarů potřebných pro výstavbu této zdi. Jenomže nyní, když dosahoval počet denních překračovatelů hranice s Mexikem 10 tisíc denně a stále tento počet narůstal, Donald Trump vyhlásil 15. února 2019 stav nouze, což byla cesta, jak překonat veto kongresu. A tentokrát opravdu bylo vyčleněno 8 miliard dolarů z rozpočtu ministerstva obrany a zbytek z prezidentské rezervy. Stá a stavba se rozjela. V roce 2019 byl také přijat v bílém domě prezidentem Donaldem Trumpem i český premiér Andrej Babiš. Nakonec tehdy jeho fotka z oválné pracovny obíhala několik dní všemi našimi mainstreamovými médií. Samozřejmě s uštěpačnými prohlášeními, že zatímco premiér Babiš se do bílého domu a do oválné pracovny k Trumpovi dostal. Miloši Zemanovi z prezidentu republiky se to nepodařilo. Jenomže právě tehdy vyjednal Andrej Babiš nákup amerických starých a pomalu vyřazovaných vrtulníků pro českou armádu, i když se pro klasickou vnitrozemní armádu naprosto nehodí. Tyto vrtulníky dožívají poslední roky pouze u americké námořní pěchoty, tedy v akcích z moře na zem. Podle našich vojenských analytiků se jedná o naprosto nesmyslný a šíleně předražený obchod. Inu, za fotku s prezidentem USA v oválné pracovně se hold musí pořádně zaplatit. Trvalé špatné vztahy měly USA tradičně s komunistickým režimem Kim Jong-umem v Severní Koreji. Pak se ale konal tzv. Singapurský summit 12. června 2018, na kterém se Trump s vůdcem Severní Koreje setkal a domluvili se, že Severní Korea postupně utlumí atomový a raketový výzkum. A Trump na oplátku slíbil, že eventuálně zastaví plánované manévry společných amerických a jihokorejských vojsk v blízkosti severokorejských hranic. Trump ani nevyloučil, že dosavadní příměří na korejském poloostrově, bude změněno na mírovou smlouvu, čímž by se výrazně v této oblasti snížilo napětí. Nicméně sankce uvolené na severní Koreu OSN, které v podstatě znemožnili dovážet na tyto část poloostrova tolik potřebné potraviny, zůstanou i nadále v platnosti, dokud tato země nesplní všechny podmínky. Tak, ony ty podmínky stanovené OSN, plně pod USA, které tuto stále oslavující instituci, tedy OSN, poléta hostí na svém území, ale také jí přispívají největší mírou financí nejen na provoz, ale i na vysoké platy různých komisařů a úředníků, by znamenaly naprosté zastavení všech obraných vojenských projektů této země a její faktické vydání na milost a nemilost nejen sousedů v jižní části polostrova, ale především jejich pánům, tedy USA. Po tomto samitu vzrostla Trumpova popularita na nejvyšší úrovni v období za období celé jeho vlády. U republikánů měl tedy své vlastní strany, měl podporu 85% a u veřejnosti 40%. Bylo to proto, že američani mají rádi, když Spojené státy ostatnímu světu dokazují svou nadvládu. V témže roce, bylo to 3. července 2018, vydala Trumpova administrativa nařízení, kterým zrušila dlouhodobě provozovanou pozitivní diskriminaci na středních a vysokých školách. Ty měly přijímat studenty podle tohoto nařízení podle rasového klíče, což znamenalo, že černí a hispánští studenti byli přijímáni na školy, i když zdaleka nesplnili požadavky. To ovšem na druhé straně přinášelo rapidní zhoršení úrovně výuky. Jinak by totiž tito studenti museli být vyloučeni pro neznalost rádky. Vše se ovšem změnilo v závěru vlády Donalda Trumpa, kdy globalistické síly, kterým dělal neustále prezident škrty přes jejich plány, vyvolaly v celých Spojených státech rasově motivovanou revoluci s velikým a nestíhaným násilím, známým jako Black Lives Matter tedy na černých životech záleží. V roce 2018, přesně to bylo dne 27. června téhož roku, oznámil 81-letý soudce nejvyššího soudu Spojených států, který funguje jako u nás ústavní soud, Anthony Kennedy, že ke dní 31. července 2018 odejde na odpočinek. Tím dostal prezident Donald Trump příležitost jmenovat nového soudce z řad svých příznivců, a tím fakticky zadané situace ovlivňovat budoucí rozhodování tohoto soudu. A Trump toho využil, samozřejmě. Již dne 9. července oznámil svého kandidáta. Stal se jim 53-letý konzervativec, tedy republikán, právník Brett Kavanaugh, který ovšem musel být ještě potvrzen senátem USA. A zvedla se proti němu velká vlna odporu, hlavně z demokratické strany, vyznávající liberalismus, ale přesto byl Kavanu 6. října 2018 potvrzen poměrem hlasů 50 ku 48, tedy velmi těsně, nicméně byl ve funkci potvrzen. Tím doplnil počet soudu nejvyššího soudu USA na požadovaných devět. Nakonec to v praxi ale moc neznamenalo, protože ve funkcích ostatních členů tohoto soudu zůstávali lidé dosazení ještě administrativou obany, obami tedy přívrženci demokratické strany. Na druhou stranu se Trump zachoval stejně jako každý prezident Spojených států, který prosazoval především zájmy USA. Konečně jeho volební heslo přece znělo America First, tedy Amerika především. A podle toho se choval. Proto například při setkání ošklivým anglickým výrazem Summit to v Bruselu ve dnech 12. a 13. července 2018 se spolu s generálním tajemníkem NATO Jensem Stoltenbergem ostře postavil proti tehdy plánovanému plynovodu Nord Stream 2, který měl spojit Rusko přímo s Německem pod dně Baltického moře a přitom se vyhnout území Ukrajiny, která předtím po Kyjevském Majdanu přestala platit za odebraný plyn ruskému Gazpromu. A navíc zadržovala a pro své území používala transitní vedení plynovodu ke krádežím nezaplaceného plynu určeného pro Evropu. Tehdy nastala sice krátkodobá, ale přesto velmi varující plynová krize. A právě z těchto důvodů naplánoval Gazprom výstavu plynovodu po Balckém dnu a mimo Ukrajinu. Jenomže to hadilo Spojeným státům obchodní plány. Za prvé USA drancovali jak ropná naleziště v zemích Blízkého a Středního východu, včetně těžby plynu. A za druhé, přímo ve Spojených státech se rozjel plynarský průmysl při těžbě tzv. břidlicového plynu těženého systémem frakování. A právě tento plyn, minimálně o 30% dražší nežli ruský zemní plyn, hodala Amerika ve velkém prodávat. Takže není divu, že Trump tak kritizoval Nord Stream 2. Ale přitom se 16. července 2018 osobně setkal s Putinem v Helsinkách a toto setkání vzbudilo u demokratické strany a jejich příznivců v USA velkou nelibost a pochybnosti až odpor. Demokraté, kteří předtím za vlády Obamy chtěli vyprovokovat váleční střed s Ruskem v podání především Hillary Clintonové, ministrině zahraničí, se totiž obávali, že by se mohl Trump s Putinem osobně zblížit. A najednou by z říše zla, tedy z Ruska, byl obchodní a rovnocený partner. Donald Trump se po celé své jediné volební období tvrdě stavil proti jakékoliv migraci. Na svém území naprosto odmítal nejen migraci islámských džihadistů, vrnoucích se do USA po poroné válce ISIS, především zásluhou Ruska a Sýrie, ale byl i proti ilegální migraci hispánských utečenců, především Mexičanů. A v tomto duchu velice skritizoval Angelu Merklovou, když televizní stanici Fox News po návratu z Evropy prohlásil. Angela byla superhvězda do doby, než dovolila milionům lidí, aby přišli do Německa. Byla ve všech volbách neporazitelná. Přistěhovalectví ji ale velmi těžce uškodilo a pro anglický deník The Sun prohlásil, že přistěhovalectví není dobré pro Evropu jako celek, ale také ne pro Ameriku. V říjnu roku 2018 pak tvrdě vystupoval v kampani voleb do obou komor kongresu USA ve prospěch republikánských kandidátů, čímž si opět velice znepřátelil většinu amerického mainstreamu, který je dlouhodobě ovládaný demokraty, a tisk na něho tehdy kydal k belíky hnoje a špíny, jak jen mohl. To mělo za následek, že jeho popularita poklesla pod 50%. Tlak na prezidenta Donalda Trumpa trval prakticky od počátku jeho volební kampaně a s postupujícím časem se stupňoval. Liberálně demokratické kruhy ovládané Deep State se hrozily jeho opět stoupající popularitě ke konci jeho volebního období, především mezi bílými lidmi střední vrstvy, a tak demokrati a liberálové pomocí mainstreamu a skorumpovaných televizních stanic, a to i na federální úrovni, tlak na Trumpa a jeho dehonestaci vyvinuli tak veliký, aby podpořili protitrampské síly. A ten tlak zrůstal. A ta mě, mnohými špinavosti proti Trumpovi, za, za mnohými špinavosti proti Trumpovi stály ženy a hodilo se všechno. V době kievského majinanu, jinak politologicky řečeno neústavního ozbojeného puče, se americká administrativa Baracka Obamy velice angažovala. Tehdejší státní tajemnice Victoria Nuland přiznala, tedy spíše jí to uniklo, že Spojené státy do Majdanu investovali 5 miliard dolarů a to v nahrazení mest placených demonstrantů a také teroristů, kteří tam stříleli. Samozřejmě za účasti CIA. A Trump to věděl. A před nadcházející prezidentskou kampaní tyto informace použil. Stejně tak věděl, že syn bývalého viceprezidenta Joe Bidena, Hunter Biden, se podílel spolu s nově zvoleným ukrajinským prezidentem na špinavých finančních machinacích, na kterých Hunter Biden vydělal balík. A Donald Trump, samozřejmě pod vlivem nadcházející volební kampaně, zavolal současnému ukrajinskému prezidentu Zelenskému, bylo to v červenci 2019, aby prošetřil působení bývalého viceprezidenta USA Joe Bidena a jeho syna Huntera na Ukrajině za účasti tehdejšího prezidenta Porošenka. Jenomže se ozval jakýsi anonym, jehož identita mezi tím byla odhalena a ten si stěžoval, že prezident Spojených států nedodržoval předepsaný protokol ve styku s představiteli jiného státu. Byl to nesmysl. Americký prezident nikdy nemůže soválné pracovní Bílého domu telefonovat jinému představitelu státu bez přítomnosti osob předepsaných prezidentským protokolem. Ale u Trumpa se hodilo všechno. A tak v září 2019 ohlásila předsedkyně sněmovny reprezentantů zarytá liberální demokratka Nancy Pelosiová, samozřejmě že z demokratické strany Hillary Clintonové, která po celou dobu volebního období Donalda Trumpa nemohly obě dvě vydýchat svou porážku, teda hlavně Hillary. A tahle Pelosiová ohlásila, že na její poput zahájila sněmovna přípravy ústavní žaloby na prezidenta Trumpa. Vynila jej z toho, že telefonátem a zjišťováním svinstev, které Joe Biden a jeho syn páchali na Ukrajině, chtěl ovlivňovat prezidentské volby. On totiž Obamův, v osmiletý viceprezident Joe Biden ohlásil také kandidaturu na prezidenta, a vyhrá v demokratické straně pět primárky, ale o tom se ještě budu zmiňovat. A tak se proti prezidentovi Trumpovi opět rozjel po letech od doprčeta Nixona impeachment. Ale o tom, jak probíhal, i o volební kampani, a o tom, jak proběhly volby, ale i o zatím posledním prezidentovi Spojených států, si řekneme opět za týden v poslední části cyklu o amerických prezidentech.